tady zřejmě nejezdí, no. Tak zatím čau. To slunce je vyjetá normálně žlábek a bohužel to točí nějaký morší. Dneska je čtvrtek, 3.8.30. Váhu mám druhý den, piju jenom čaj, jak budu to dělat jenom dva dny. Tady tohle je můj nový opasek. Dobré ráno, je pátek 4.3.8.51. Teď jsem skončil dvoudenní čajovou kůru zase, když jsem pil jenom čaje a energy drink, jo, nejméně. Tak ty tuky to chci ještě dát pryč, že to je zbytečné toto, to prostě nechci, toto podkožní tuk. Tak, ještě záda, kup na záda. Dobrotí hod. Běhání, jízda na rotoparu, hod se musí projevit. A to jsem měl dneska 83,3 polemají váhy. Ještě bude tak 81, i těch 79. To bude vidět. Dneska sobota, kterého je, no, teďka nevím, asi kolem 6. března, nebo kterého, to je jedno. A tady jsem na té lokalitě zase a koukám, tady krásný terén. Má nízkou spotřebu. Takže lehce poprchávám mží. Dokud tam ještě je trochu baterek. Tak jo. Takhle si podám po jízdě, absolutně spokojený. Tak budu mít motorku. Dneska je 6. března, neděle. Jsem tady v Rytonu a mají tady tu motocrossovou tráť předělanou, mají tu most. Takhle si padám po 45 minutách na rotoperu, celkem intenzivně. Předtím jsem byl běhat hodinu v přírodě. Poslouchám White Snake. Čelenku jsem zapomněl minule tady, teď jsem musel vzít adidasku. Dneska je 9. března 2011. První den piju čaje a šťávy ze zeleniny. Tady piju. Dneska jsem byl běhat, běžel jsem hodinu venku. Potom jsem běhal na rotopedu 40 minut, docela intenzivně, a pak jsem plával půl hodiny, 1 kilometr. Tady vlastně po třetí budu pít, to je šťáva s jednou citronou, s teplou vodou smíchaná. Je to teda sila. Nebudu teď vysvětlovat, na co to je, od toho mám knihu. Tady mám druhou šťávu, to je šťáva z karotky, z červené řepy, z červené řepy a z okurky. Taky docela síla. Tady ta kombinace má být na
různé orgány, například na játra, na žlučník. Někomu to pomůže třeba, no pomohlo, i na zbavit se kamenů ledvinových. Já jsem dneska byl na záchodě, měl jsem červenou moč v postilovně. Tak na zdraví. No je to červené, že? Má to teda lahodnou chuť, když ten citron je dost hořkej, barví to pusu. Dneska jsem měl poprvé. Poprvé jsem se zvážil nahoře u sebe 82 kilo. Přespal jsem nějakých těch, a přes popět nějakých těch 94, ale 82. Až budu mít nějakých těch 81,5, tak de facto je to 30 kilo dolů, viď? A to jsem vlastně už na ty svoje váze, jaký mám mít, i když to je ten horní limit. Čiže na své dobré váze. Takže možná už zítra to budu mít, i když jsem říkal do konce měsíce, což... Takže prozatím končíme. Jsem ve vrtulníku. A letím. Tak jsem já tady to hraju. Takže jdu hrát. Teďka jak piju ty šťávy, tak ty vitaminy neužívám, protože ty vitaminy, ty tabletky pravděpodobně jsou všechny anorganické, čili bez živých účinných látek. Ale člověk se nějak snaží, že jo. Tak jsem před chvilkou vypil zase džus. Z červené řepy, z okurky a z karotek, z mrkví. Dneska je 5.11. března. Dostal jsem se na váhu 81,9 doprve a přes pás na 91,9 cm přes pupek 92,9 cm. Skončil jsem teda vlastně dvoudenní kůru, kdy jsem pil čaje a šťávy. Šťávy z okurek, z červené řepy a z karotky, z karotek, z mrkví. Taky jsem se včera masíroval, dělal jsem lahy sedy na kolípce 10 minut. Vlastně mám dojem, že kvalita vlasů se dost zlepšila. Toto. Ještě budu pokračovat. A že se třeba začaly rysovat svaly. Celá hezky. Díval jsem se na nohu. Ona prostě tady takový pěkný hrbole, začíná se pěkně jakoby hranatět. Pěkně pěkné to je. Všelijak. Takže myslím, že příští týden, až udělám zase další dva dny, tak se dostanu, tak už budu na té svojí váze. To znamená, že období 6 měsíců. Tak za pokud do práce, do Bakers. Tak jsme zase v lese,
Právě zjišťovat, co mi dneska jak můžu být nechce. Ale musím, protože když to mám, tak to musím využívat. Že budu jezdit, no. Když si bude chtít, tak něco nafilmuju, no. Ale nechce se mi. Dneska zase jdu v TRF 14. března. Chvilku jela kolona vojáků, kolona hráčů s vojenskou technikou, ale už jsou pryč. Tak se tady aspoň nafilmuje a... Jsem tady nahoře. To tam nechal já. Chodím běhat. Občas nějaký ten běžec a podobná zběř. Ok, hello. I know it's horrible, but it's my new t-shirt. Jaroslav Glory Driver. I can't read it, fucking. Have a nice day, ok? Have a nice day. Já jsem Evar... Varsoraj. Revir de... What? Tyrol. Jsem přišel tady po zpátku. Dneska je 15.3. úterý. 9 hodin. Jsem se vrátil z fit centra. Dneska jsem běhal venku hodinu. Naběhal jsem 8,2 km. Mám to napsané. 8,2 km, hodina 5 minut. 45 minut jsem na rotoperu šlapal. Naběhal jsem 20,5 km, našlapal. A potom 32 minut plavání, 1 km. Tak to jsem dneska tělem vlastně zdolal 21,5, 29,5, 29,7 km. No, na posledně jsem měl do kola, takže 30 km. Fyzicky. A teď jsem udělal tady džus z čerstvých pomerančů. A tady z citronu. To je z jednoho balíčku, asi 4 nebo kolik tam bylo pomerančů, já to nepočítal.